Zatím mám z toho auta velmi dobrý pocit. Mě to auto nesmírně baví, opravdu. Nebo za tyhle peníze bych tam ty věci prostě mít nechtěl. Třepání, drobný vibrace, za jízdy. Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska Německo a zase, jak je ve zvyku, velká hromada informací a zajímavostí. Tak pojďme na to. Ještě jednou ahoj, zdraví vás Matěj Horňák z Výběrových aut. Jsem ten, co pro vás prověřuje ojeté auta, ať už v České republice, tak i v zahraničí. Zároveň můj kolega Ondra pomáhá našim klientům prodávat jejich stará auta formou komisního prodeje s osobnějším přístupem. A jak jsem začal trošku už avizoval, tak dneska jsem v Německu. Možná někdo z vás už podle interiéru pozná, v čem sedím, ale myslím si, že vás moc nebude. Schválně si tipněte. A dneska si v Německu ukážeme dvě auta. Jsou poměrně daleko od sebe, tak doufám, že to bude pořádně odsejpat. Ať můžeme všechno stihnout a hlavně si hromadu informací kolem těch aut říct. Tak pojďme na to. Přátelé, tak to vidíte. Ti z vás, kdo píšou, že stále točím koncernová auta, tak určitě zajásáte. Dneska si ukážeme Cooper S z roku 2023. Na je to má něco málo pod 13 000 km. Je to zánovní auto, někdo by mohl říct, že tam není co prověřovat. Souhlasím, že určitě ta pravděpodobnost, že to bude špatně, je zde menší, ale myslím si, že ti z vás, kdo sledují můj Instagram nebo Facebook, občas vydávám články a to mi věřte, že vydávám jedno z 50 aut, který prověřujeme. Takovou vždycky libovku. Nedávno jsem třeba dával ven auto, které mělo na to 14 000 km a byl totálně zničený. Tak věřte mi, že ne vždycky to znamená, že auto má na to málo kilometrů, že je fakt dobrý. Jak jsem říkal, auto z roku 2023, dle měření lakoměrky a dle důkladné kontroly všech dveří a tak dále, je vůz nelakován, má drobně odřená litá kola, na tomhle to vidíte krásně. Černý litý kola jsou vždycky krásně vidět, protože ta stříbrná pod tím hezky vynikne, kotouče s deskama. Původní, řekl bych, že normální, trošku urezlý, podle toho auta, jak to auto vypadá, tak tady opravdu nějakou už dobu stojí. Teďka ještě vzhledem k tomu, kolik je pilu pilotujícího a podobně, tak se dá očekávat, že tyhle ty věci na tom autě budou. Zároveň vpředu zimáky už horší. Jde vidět, že to auto s tím autem se jezdí ostřeji. Pneumatiky na autě, Kumho, někdo to odsuzuje, už jsem viděl, že to dávala automobilka i jakoby s novými auty, takže já to zase tak úplně neodsuzuju. Já mám pocit, že kvalita dnešních pneumatik se poměrně dost srovnala a vlastně neznám úplně značku, která by vyráběla jenom špatné pneumatiky. Tak a co dál? Interiér jste viděli v nějakém drobném prostřihu, líbí se mi, že zde je poměrně bohatá výbava a co mi se hlavně líbí, já to vám musím ukázat ten kufr, z toho já jsem úplně nadšenej. Líbí se mi, jak tohle auto je vždycky, nebo Cooper celkově je vždycky udělaný tak jako trošku jinak, když se pojádá ty madla, že jo, všechny ty věci, ale třeba taková maličkost, jako je dekel kufru, tak ten prostě klasicky nezvednete. Dáte ho vlastně takhle, pak ho takhle krásně zvednete a on vám zůstane. To jsou takový ty drobný věci, já vím, že to je blbost, jo? Že někdo může říct, ježiš, to je prostě prkotina. Ale já mám takovýhle maličkosti rád a já mám pocit, že právě tyhle ty drobnosti dělají z těch aut prostě něco výjimečného. Ne takový to klasický, jak známe třeba u některých automobilek, ale tohle mě přijde jako hrozně šikovný řešení. Zároveň zase díra na kompresor, na lepidlo, prostě jasně, chybí tady rezerva, ale tohle u tohle auto samozřejmě už čekat nemůžete, ale máte tam prostě díru přímo na kompresor a
nalepilo. Takové jako šikovné věci. Mně se tyhle věci moc líbí. A jak jistě víte, jestli si pamatujete, jsme spolu prověřovali Cupra takového toho zelenkavého, takový limetkový, nebo já už zase někdo řekne, že to byl žlutý, někdo řekne, že byl zelený. Něco mezi. A ten byl s 1.5, 3válcem, já uberu teda rádio, zkoušel jsem ještě Harman Kardon, hraje nádherně, opravdu musím říct na to, že to auto je tak malinký, tak hraje velmi příjemně, posadíte se za volant, věnec volantu, krásně zánovní, auto voní novotou, krom teda té špiny venku, opravdu to auto vypadá solidně. Ale když se na to podíváte na ty stěrače, tak ty jsou fakt krásný. Líbí se mi, jak jsou na tom téměř kolmém okně, takový malinký stěrače. Jak jsem se už nejednou vyjadřoval ke Cupru, ovládací prvky už nějakou generaci prostě jsou stále stejný, jak nahoře, tak dole. Střešní okno, všechno původní, krásný. Voní to. Zatím mám z toho auta velmi dobrý pocit. Za mě asi tou nejdůležitější změnou oproti tomu limetkovému Mini Cooperu, tak je, co máme pod kapotou. Máme zde čtyřválec, 2 litr. Je to motor označení B48, je to motor, který se dává obvykle do pohoráku, že jo? A Mini je samozřejmě BMW. A řekl bych, že oproti původním generacím je zde pár vylepšení, řekl bych, že určitý choroby dokonce vytěsnili z těch motorů a jsou zlepšené rozvody, je tam, mám pocit, lepší přeplňování a řekl bych, že ten motor já dělám poměrně pravidelně, hlavně třeba v trojkových BMW, ať už to jsou 320 nebo 330 a 330e například, ten jsem dělal zrovna nedávno, tím zdravím klienta a musím říct, že ty motory jsou spolehlivé. Samozřejmě s čím je potřeba počítat, nějaká drobná spotřeba oleje, to je taková už klasika u dnešních moderních motorů. Každopádně ten motor je výborný a hlavně co, tak v tom Cupru, já se těším, až se svezu, protože věřím, že ten Cupr s tím motorem prostě poletí. Musím ale uznat, že po dlouhý době se jedná o auto, který vypadá v interiéru tak, jak by si představoval, že má vypadat. Drobný škrábanec zde, potom nějaký lehký škrábanec. Tady dokonce to ani ten telefon nechce pořádně vzít, trošku škrábnutá ta ručka, ty ruční brzdy, ale je to z toho důvodu, že když vždycky zvedáte tu ručku, tak bouchnete tím do ty loketní opěrky, ale jako opravdu to auto vypadá krásně, krásně voní a krom toho, že teda je extrémně špinavý zvenku, že ještě si to budu muset jednou důkladně projít místo po místu, jestli něco náhodou nepřehlídnu, nějaký drobný kosmetiky tam jsou, ale jinak to auto je fakt hezký. Jo, mám velkou radost. Už mám značky na autě a jdu se s autem svíst. Velkou výhodou oproti BMW v této motorizaci zde vidím to, že se dá ještě vypnout start-stop. Bohužel u BMW už se to vypnout nedá, tam start-stop nefunguje pouze v režimu sport. Tudíž, když jdete na komfort, nemáte možnost start-stop vypnout a tak jste nuceni jezdit pouze v režimu sport. Zatím jenom prohřívá motor, ale můžu vám říct, že už v těch nízkých rychlostech mě to auto nesmírně baví. Asi jsem to říkal i u toho minulého Mini, ale opravdu ten podvozek už není takový, jak jsem byl zvyklý u té původní generace, ale je to příjemný, opravdu, a je to zábavný hlavně. S tím autem je radost jezdit a líbilo se mi, když mi klient říká, pane Horňák, že je to klient, s kterým jsme kupovali už nějaký auto, říká, pane Horňák, jdu si splnit sen. Tyhle ty slova miluju, protože sny, splněné sny pro klienty kupuju moc rád. A jak už jsem říkal, co se týče, možná to slyšíte, jsou strašně hlušné pneumatiky, hlavně ty předky. A vepředu máme 2 litr 131 kW. Zapomněl jsem zmínit tu výkonnost. Vzhledem k tomu, jak je Mini kompaktní auto, i když je pravda, že dost narostlo a každou generaci má pocit, že to auto je vždycky o něco větší, tak i tak musím říct, že ten motor je zde naprosto dostačující. Mně se teda příjemně jezdilo i s tou 1.5, ale je pravda, že ten 2 litr mu sluší přece jenom více a samozřejmě s tím 2 litrem je to auto o něco dražší. Přátelé, vy jste na to zvyklí, ale já se zase směju. Mě to auto nesmírně baví, opravdu. Krásně si to umí kopnout, ta převodovka. Čekal bych možná trošku větší výkon, ale myslím si, že na to, jak to auto jezdí, tak tenhle výkon naprosto stačí, protože to, co nemá ve výkonu, tak naopak dožene v těch zatáčkách. Auto je úžasný a hlavně je to Mini, který má poměrně spolehlivý motor.
bývalou generaci Cooper S rozhodně nedoporučuju svým klientům kupovat, protože je to velký průser, ale tenhle motor, pokud jste měníte pravidelně olej, doporučuji u těchto motorů ideálně každých maximálně 10 až 15 tisíc kilometrů. Tak se vám odvděčí a je to úžasný. Takhle bych se chtěl vracet z každé projížďky. S úsměvem na tváři, krásně se svíst a hlavně řídit hezké auto, které nejspíš dopadne, pokud na podvozku neuvidím něco, co by mě úplně odradilo. A co musím říct, že jediná vara na kráse, jediná taková chybička, která mě malinko odrazuje od řízení sportovního tohle auta, je, že na autě máme zimní pneumatiky, které jsou fakt hodně měkké. A když už tu zatáčku vezmete ostře, pořádně, tak fakt ten limit vám udávají jenom ty zimáky. Takže věřím, že na pořádných letňákách to auto bude držet jako přibité a bude velmi příjemné. Tak já už jsem zpátky z projížďky a trošku jsem usmažil přední brzdy. No, protože oni hodně kopali ty brzdy a hlavně byly poměrně dost povrchově orezlé a jsem je párkrát pořádně prošlap. A asi jsem se tak trošku dostal na jejich limit a ty předky jsem trošku víc usmažil, než bych asi chtěl, ale někdy je potřeba to auto pořádně vyzkoušet a hlavně já jsem rád, že se chytli, protože já jsem se obával, aby klient nemusel řešit výměnu kotoučů a destiček. V tom případě je řešit nemusí, samozřejmě. A jak jsem říkal o těch kosmetických varách, prostě nějaké takové ty drobné věci, tyhle ty plasty jsou strašně choulostivý na jakýkoliv oděrky, škrábance, zároveň tady takový drobný škrábanec, takový šlic, který si myslím, že bude určitě řešitelný nějakým drobným rozleštěním, zde taky to samý. Takovýhle škrábance jsou vlastně na tom autě, ale určitě to nekazí nějak můj dojem nebo celkový pocit z toho auta. Bohužel hever mají plný, tak nezbývá nic jinýho, než si auto zvednout ručně a kouknu se na podvozek, ptal jsem, jestli jsem normální, že to auto je nový. Já asi normální nejsem, ale chci prostě ze spoda to auto vidět, než to auto pustím bez toho, aniž bych to auto ze spoda viděl. Tak auta pouštět nechci. Vyložený, kdyby mi to zakázal, tak to klientovi samozřejmě oznámím, ale říkal, že s tím nemá problém, ale smál se mi. Je pravda, že se jedná opravdu o zánovní vůz, ale vzhledem k tomu, že je auto velmi nízké, tak nikdy nevíte, jestli někde nebylo něco odřeného, sedřeného a tak dále. Já to auto prostě ze spoda vidět chci a musím teda uznat, že zatím z toho, co jsem viděl, tak se mi to auto velmi líbí. Komponenty na přední části, ať už je to nápravnice, ať už to jsou části motoru a podobně, všechno svítí krásně novotou. Nemám s tím autem zatím sebemenší problém, samozřejmě, když bych něco našel, moc rád vám to natočím, ale já doufám, že nic nenajdu a že opravdu to auto projde bez nějaké vážnější chybičky. Jeden z důvodů, proč je Mini tak zábavné a hlavně tuhé auto, jsou například tyhle ty plné silem bloky ramen, které když vydáte, tak vydáte většinou právě u těch ostřejších aut, především hlavně okruhových aut, a právě z toho důvodu je Mini takové, jaké je. Zadní náprava je trošku dostupnější, takže vám aspoň tady krásně ukážu, jak má vypadat auto, které má na to 13 000 km, je jeden rok provozu a takhle má všechno svítit novotou. Jak jsem přesně říkal, že je potřeba si to auto ještě důkladně jednou projít, tak dívejte se. Vidíte ten sekanec na pravý zadních dveřích? Tak ten, když to auto bylo trošku mokrý ještě na začátku prohlídky, tak ten vidět úplně nešel. A teď už ho naštěstí vidím, samozřejmě veškeré fotografie, videa a tak dále posílám klientovi po prohlídce s komentářem a každá fotografie má komentář a klient na základě toho se rozhodne, za to auto kupuje nebo ne. Právě ty fotografie, které posíláme klientům, slouží jako takový protokol, kdy klient na základě toho se rozhodne, zda to chce nebo ne. Je to velmi podrobně nafocené, je tam třeba 60, 80 fotek, záleží samozřejmě, kolik těch věcí na tom autě najdeme. Tak jste to auto viděli, já si myslím osobně, že není jediný důvod, proč to auto nekoupit a já mám z něho fakt velkou radost a věřím, že bude být i klient a já teďka musím spěchat na další kousek. Přátelé, podívejte se, jak krásně jsem to stihl, tu prohlídku. Samozřejmě jsem natáčel i cestu sem, protože je konec dubna a takhle krásně nám sněží venku. Jo, ta planeta se nám teda hezky otepluje. Spěchal jsem, ať stíhám druhý auto a přiznám se, že jsem byl moc nedočkavý a tak jsem prohlídku začal bez kamery.
a teďka si ukážeme, co všechno jsem na tom autě našel. Každý z vás určitě poznal, že se jedná o Ečkový Mercedes. Specifikace all terrain, to znamená, pokud znáte Octavii Scout nebo Passat all track, tak tohle je vlastně to samý. Je to oplastovaný Ečko, který má vzduchový podvozek, trošku vyšší světlou výšku. Musím říct, že je to určitě zajímavá specifikace. Klient chtěl bílou barvu a tohleto auto si našel. Těsně před naším výjezdem si našel tenhle ten kousek a na poslední chvíli se naštěstí podařilo to auto provolat, tudíž jsme věděli, že na tohle auto se zajedu podívat. A co se týče tohle kousku, jak jsem říkal, Ečko 220, to znamená pod kapotou 2 litr, 143 kW, automatická převodovka 9G, poměrně solidní převodovka, auto má najeto 94 000 km, v inzerátu 93, ale to je nepatrný rozdíl. S tímhle tím je potřeba počítat, že se občas může stát, třeba se s tím autem jezdí a tak dále. Co mi vadí? Auto bylo teplý, když jsme je prosili, aby ho nestartovali. Oni teda říkali, že ho musí nachystat a hned vám ukážu, jak to teda dopadlo s tím, že ho nachystali. To je sice fajn, je čistý a tak dále, ale čistili ho tak trošku víc, než bych si úplně představoval. Už to malinko schne, protože jsem měl dlouho otevřené páté dveře, ale vystříkali úplně všechno, to je všechno mokrý. Koberce, všechno je mokrý, dokonce i ten sloupek, pravej zadní kufrový, nějaká špína, je to samozřejmě kombík, takže s tímhletím je potřeba počítat, ale tou vapkou těch věcí vzali přece jenom trošku víc. Zároveň co, tak tady máme trošku vylomený madlo, který se samozřejmě nepoužívá, protože dveře jsou elektrický. Líbí se mi, že u těch Eček máte automatickou roletu. Nejednou jsem se vyjadřoval k tomu, že mám rád zadní světlomety, protože v těch světlometech jsou takové třpitky, které vám připomínají takové drobné krystaly. Ačkoliv Ečkový Mercedes, musím říct, že nepatří úplně k nejhezčím Mercedesům, na druhou stranu prostě tímhletím to malinko zachraňují a já musím říct, že u mě to patří k nejoblíbenějším Mercedesům vůbec, hlavně svou kvalitou a zpracováním. I když, musím se přiznat, že je dost těžký najít nějaký rozumný, solidní kousek. Když se podíváte, zadní nárazník úplně správně nesedí, je špatně spasovaný, může se samozřejmě jednat o špatné spasování po nějaké nehodě, koukneme ze spoda, auto si změříme a tak dále. Bohužel zadní nárazník si nezměřím, ještě když vidím ty budíky, tak vám se k tomu musím vyjádřit, už jsem to řešil několikrát, ale já vždycky, když to prostě vidím, jsem z toho tak nadšený, že vám to prostě potřebuji říct. Mně se hrozně u toho Ečka líbí tyhle ty analogové budíky. Když se na to podíváte, tak aspoň na mě to působí tak trošku prémiově. Když tam máte displej, tak ten je vždycky prostě jenom displej a bude to vždycky displej a na mě to působí trošku laciněji. Co se týče interiéru, řekl bych, že poměrně zachovalý. Nějaký drobný škrábance samozřejmě na interiéru najdem, ale nic úplně strašného, trošku odlouplej chrom, ten asi úplně na tom videu tolik nevidíte. Vzadu, vlevo, pokud si správně pamatuju, tak tady byl trošku odřené madlo na levých zadních dveřích z vnitřní strany. Auto je za 33 000 euro. Pardon, omlouvám se, za 29 000 euro. To byla stará cena, kterou jsem vám říkal. A je to 700-750 000 korun, pokud správně počítám, klidně mě opravte. Přiznám se, že ty ceny, jak vy mě znáte, tak tolik neřeším, protože pro mě je hlavně podstatný stav toho auta, cenu platí klient a ten, pokud je s tou cenou v pořádku, tak já proti tomu nic nemám. Samozřejmě nějaký kosmetický vady, s tím je zase potřeba počítat, auto je z roku 2018, to znamená 6letý auto, může mít už nějaký kosmetický vady. Na kapotě tyhle ty věci nějaký zaretušovaný škrábance, dolakovaný obyčejnou nějakou bílou barvou, nepůsobí to úplně optimálně. Bohužel těch retuší na tom autě je více.
Další zajímavostí, jak už auta, tak i informací bazaru je, že byla lakovaná kapota. S tím jsem tady jel a říkal jsem si, fajn, kapota od kamínku, není problém. Ona ta kapota sice od kamínku je a možná i, jestli tohle berou jako lakování, tak si nejsem úplně jistý, ale víte, co je pruser? Ona ta kapota jako taková lakovaná není, ale jsou, je lakovaný levý přední blatník, levé přední a levé zadní dveře. A to by ani tak tolik asi zase nevadilo, když jsou lakovaný povrchové věci, ale já jsem našel trošku vyšší hodnoty laku na bečkovém sloupku, což samozřejmě vidím velice nerad, a hlavně u auta za tyhle ty peníze. A co, tak líbí se mi, že naštěstí člověk, který to opravoval, tak ty těsnicí gumy úplně nedal tak, jak by měly být, tudíž to takhle okatě vypadá, ale ty těsnicí gumy tady v těch místech jsou takové jak kdyby pláty, které to zpevňují ty těsnicí gumy, a vy když vlastně tu gumu sundáváte, tak je svým způsobem takhle ohnete, polámete a už to nikdy nevrátíte zpátky, je potřeba ty těsnicí gumy koupit nové. Naštěstí u tohohle auta to neudělali, tudíž tahle ta část je sice pouze povrchově lakovaná, ale už je to věc, která za tyhle peníze, nebo za tyhle peníze bych tam ty věci prostě mít nechtěl. Malinko mi to odrazuje, na autě jsou pneumatiky letní, z roku 2020 jsou 3 a jedna je z roku 2018, levá zadní. Lehce odřené lité kola, to znamená, že s těma pneumatikama mohlo být, že třeba 30 trhly, ale oni jsou všechny světý, já vůbec netuším, proč takhle je. Samozřejmě je to auto po leasingu, může se stát, že třeba se tam dali nějak z nějakého staršího auta klidně, nebo z nějakého prostě jiného auta. Tohle to už potom zase moc špekuluju a nechci si tady dostávat nebo říkat věci, které nejsou úplně pravda. Já mám rád pouze ty fakta a to, co prostě je opravdu tak, jak to má být, a ne, že tady budu něco vymýšlet. Nemám rád takový ty, že někdo prostě vidí dolík na střeše, nebo já nevím, a prostě už říká, že ta auto je po kroupech. Takhle to není. Je potřeba se bavit opravdu o faktech, a ne prostě nějaké spekulace. Zároveň co, tak auto určitě dlouhou dobu stálo, a možná i z toho důvodu to auto bylo na myčce, protože se podíváte, tak poměrně toho pilu, který dneska poletuje, tady je opravdu hodně, a tohleto je právě z toho důvodu, že to auto delší dobu stojí. Taky bych tyhle ty věci ještě přežil, ale jak jsem říkal, na mě toho už je poměrně dost a uvidíme, co ještě, na co ještě zajímavého přijdu. Když už pod tím autem ležím, tak jsem si říkal, že vám ukážu ještě jednu věc. Spousta klientů se mě ptá, jestli tohle jsou rezavé dveře. Nejsou. Samozřejmě je to pouze poletující rez z předních kotoučů, ale je pravda, že na lach to nemá úplně dobrý vliv. S kolegy připravujeme nějaký přípravek, který bude odstraňovat právě tu poletující rez, protože čím dál tím víc na těch autech to vidíme a co si budeme povídat, no, ta kvalita těch kotoučů a destiček šla poměrně dost dolů, tudíž častěji jsou víc rezaví a potom to právě nechává takovýhle skvrny na tom laku. Naštěstí jsou pořád místa, když to auto vezmete na myčku a dlouho venku stojí, tak jsou místa, které jednoduše nevyčistíte. Takové ty záhyby a hlavně ty, které jsou směrem dolů, tak ty vyčištěny opravdu nejsou. A jak vidíte, tak to auto stojí opravdu trošku delší dobu než nějaký měsíc, dva. Já vím, zase se někdo kolem toho bude chytat, ale na rovinu podívejte se na tu přední levou pneumatiku. Jako je to auto za téměř 800 000 korun a s dovozem asi 800 se budeme pohybovat. A podívejte se, jak vypadá levá přední pneumatika. Já si prostě myslím, že s takovýma pneumatikama za tyhle peníze v tom bazaru to auto nemá co dělat. Dneska vám aspoň můžu ukázat, jak je velmi důležité se nejprve s autem, nebo nejprve se auto zvednout a potom se s autem projet, když je mokro. Protože přesně tady vidíte, všechno je ze spoda mokrý a vy nevíte, co z toho je mokrý proto, že to teče, a co z toho je mokrý, protože to auto je ze spoda umytý. Takovou klasickou slabinou Ečkových Mercedesů je spodek tapeců, protože ten je velmi měkký, je udělaný z měkkého materiálu a bohužel každé položení něčeho ostřejšího do toho zanechá takové rypance. Já se teďka jdu s autem svíst a uvidíme, co ještě najdu během jízdy. Jo, ještě jednu takovou maličkost jsem vám chtěl ukázat. Další takovou slabinou ještě Ečka je tlačítko, když vidíte vlastně to tlačítko na sklápění sedaček, tak tyhle jsou často ulomený, děcka si s tím hrajou, ulomí to a tady ještě škrábnutý
tapec trošku, ale to zase není úplně tak nic strašného. Nic, jdu se za autem svíst a zkusím vám natočit něco zajímavého z jízdy. Taková klasika už z projížďky, vy to znáte, drobná předmluva, než se mi motor prohřeje pořádně a než se s tím autem pořádně svezu, volant je drobně napravo, i když je silnice sklopená jakoby směrem k pravé straně, tak měla být právě naopak lehce nalevo, ale on je napravo. Nemůžu úplně vyloučit, samozřejmě tuhle tu záležitost vyřeší geometrie, ale nemůžu úplně vyloučit, že nějaká drobná rána nešla na levou přední stranu, nějaký rameno to nechytlo nebo něco podobného. Každopádně ze spoda nešlo dle nějakého pohledu vidět, že by se tam odehrála nějaká větší nehoda nebo že by tam bylo něco ohnutého. Já se teďka s autem jdu svíst a zase se vám rád ozvu z cesty. Ještě jsem zapomněl dodat, že auto je na vzduchovém podvozku, to znamená, že to auto je příjemně pohodlné. Vzhledem k tomu, že je to all terrain se vzduchovým podvozkem, tak je velmi příjemná a taková klasická jízda s Mercedesem, jak jste byli zvyklí kdysi. Je pravda, že kdysi to bylo trošku třeba někde jinde malinko, ale aspoň malinko mi tady tohleto auto připomíná právě takovou tu starou dobu, ty starý Mercedes. V poslední řadě je tady malinká skvrna na ačkovém sloupku a zároveň trošku jde cítit kouř z cigaret. Myslím si, že to nebylo po žádném extra kuřákovi, ale rozhodně si myslím, že občas si tady někdo zapálil. Dneska video s ostrou jízdou nebude, protože ostře jsem jel, ale vzhledem k tomu, že je venku 5 stupňů, mám na tom letní pneumatiky takové, jaké jsou, a vzhledem k tomu, že nemám úplně odvahu vám tady něco točit extrémně za jízdy, právě protože to auto není moje, mám k tomu nějaký respekt, ale co se týče jízdy, tak takový drobný třepání, drobný vibrace za jízdy, nejspíš kvůli ploškám na pneumatikách, že to auto delší dobu stálo a vystály se tam plošky. Převodovka řadí přesně jak má ve všech jízdních režimech, nemám s tím žádný problém, čtyřkolku jsem trošku se snažil zkusit a řekl bych, že funguje jak má. A jako to auto, co se týče jízdy, asi s tím nemám žádný zásadnější problém, přijde mi to relativně v pořádku. Stále mám takový prostě ale tam k těm věcem, co jsem na tom autě našel, nechci zase rozhodovat za klienta, vždycky nechávám volný prostor klientovi, ať se rozhodne sám, ať si řekne, jestli auto chce nebo nechce, já se postupně vracím zpátky už na bazar. Musím ale uznat, že opravdu Ečkový Mercedes je velmi pohodlné a povedené auto, jezdí se s ním opravdu skvěle, zase po nějaké době jsem si to připomenul, i když ty Ečka dělám poměrně často. A zase něco třeba novýho pro vás, jak jsem říkal na začátku, dneska žádný koncern a dneska takovýhle dvě poměrně zajímavý auta. Ten all-terrain je opravdu hezká, zajímavá ojetina, ale prostě musí být v pořádku, co si budeme povídat. Podívejte se, nám se nechce navinovat ani pás. To auto prostě k nám nechce. Ne, schválně řekněte vy, jestli byste si koupili takovýhle auto. Spousta lidí mi píše, víte, já jsem si koupil takovýhle auto a tak dále a tak dále. Já se vsadím, že kdybych sem tam někdo za mnou přijel a ukázal mi auto, který si koupí a řekl, že si ho dobře prověří, já se vsadím, že na tom najdu minimálně 10 věcí, které na tom autě jsou špatně. Když auto neznáte, když nevíte, jak má znít motor, když nevíte, jak má řadit převodovka, jak to auto má fungovat a tak dále, jak můžete vědět, že jste si koupili dobrý auto? To je přesně ono. Potom kolikrát lidi za náma přijedou, že chtějí prodat auto a zjistějí po 5 letech, když jim prodává třeba Ondra auto, že to auto je po nějaký větší nehodě a tak dále. Podle toho, že už to někde rezne a podobné věci. Proto říkám, ta služba, a neříkám, že jen naše firma, ale celkově ta služba prověření, kvalitní prověření ojetého auta má opravdu smysl. Je to zlomek ceny z toho, co dáte za to auto, a fakt mi to dává smysl. Občas se nebojím jednoduše říct, že něco nevím, protože když se podíváte na tu vnitřní hranu dveří, tak vidíte, že byla nějakým způsobem lakovaná. Ale proč takovýmhle způsobem někdo lokálně lakoval dveře, těžko říci. Mini bereme a tohle auto ještě uvidíme. Klientovi naposílám veškeré fotografie, videa, všechno, co jsem na autě našel, uvidíme, jak se klient rozhodne. Každopádně je to takový 50 na 50 teda za mě. Každopádně díky moc, jestli jste to dosledovali sem, já se chystám už domů, dneska to bylo poměrně náročné zase, jako vždy, a děkuju moc za vaši podporu, děkuju za to, že mě odebíráte, že mě sledujete, že mě lajkujete, velmi si toho vážím.
Hlavně kupujte solidní auta. Vím, že jsme Češi a myslíme si, že rozumíme všemu, ale vždycky to tak úplně není. Hlavně se opatrujte, mějte se rádi, nedohadujte se kvůli blbostem a nezapomínejte, život je příliš krátký na to, abychom jezdili ve špatných autech. Ahoj.